máme zde o zápletku postaráno v tom samotném závěru finálového zápasu. Trošku jsme to teda přivolali Damianovi. No, Michal, ještě to s brankou neskončilo, takže uvidíme. Ale šance samozřejmě je to obrovská pro Rangers střelit kontaktní gól a vystupňovat závěrečný tlak. Tak Robi Ur, pokud vidím dobře. A proti němu krásný zásah. Tam se natáhl. Damian doležal až možná i za tyčku. To můžeš ocenit, Petře, ty asi ze všech nejvíce. Perfektní zákrok, ještě na jednu ruku a míč mu zůstal u těla, takže tímto zdravím.